Protože už mi volali asi po čtvrtý a řekla jsem si, že teď to třeba dám. Ne, protože, no, co mi chtělo. No vůbec nemám žádnou představu, protože to přece nemá nikdy nikdo. Ale já se na ní těším. Jo, jo, měla. Chtěla bych se ho zeptat, jestli už viděl ten nový Apple, ten MacBook, a jestli a jakým způsobem, jak často vyměňuje telefony, iPhony. Takže zase přichází další iPhone, který má mít prostě vynikající jako foťák. Než ta šestka ještě jako lepší, tak to bych se s ním chtěla popírat o těch jako Appleovských vychytávkách. Já to mám tak neutrálně zatím ještě, což si myslím, že je fajn, že bych na to mohla být jako hůř.